Ahoj Káťo, můžeš se prosím tě krátce představit našim divákům? Tak ahoj, jmenuji se Kateřina Vochtrlová, je mi 13 let a pocházím z Hořovského Týna. A co patří mezi tvé nejoblíbenější koníčky? Tak ráda tancuju a věnuju se zdravovědě. Výborně, a prosím tě prozraď našim divákům, co je tvoje nejoblíbenější květina a proč? Tak je to kopretina, protože mi přijde jakoby mohla vyrůst, kde chce, nemusí se sázet, je taková, jakoby věděla přesně, kde chce teda vyrůst. To je krásné. A ještě poslední, proč by si se vlastně ty měla stát květinovou dívkou sympatie pro tento rok? Tak myslím si, že jsem sympatická a hodně se mi líbí tady to prostředí, ve kterým se nachází dále soutěž. Výborně, děkuji moc za rozhovor.